Často sdílíte příspěvky o květinách. Co pro vás květiny znamenají? Když květina kvete, tak si představuji jako květinu, jako jo, když je tam ten květ, tak to je taková jedna etapa života, nebo jedna epizoda života té kytky, že jo. Ona jako vykvete, třeba mi se hrozně líbí, jak kvetou ovocní stromy, ale bohužel kvetou asi tak 3 dny v roce. A možná 4. A pak mají ty jabka, třešně a tak dále, že jo, ty plody a tak. Takže vlastně ten květ je nádherný. Proto je taky, že on láká ten hmyz a tak dále, aby se to opylilo a tak dále. Takže to se mi strašně líbí. Mám kytky, pěstuju na zahradě, dokonce mám 2, které kvetou v zimě, to je mahonie a hamamelis, to je vylín hamamelis. Ten květ je žlutě, anebo tak jakoby trošku s nádechem do oranžova, mám 2 druhy. A mahonie, ta je jeden druh, myslím, že se jmenuje centralis. A tam mi kvete v prosinci. A ten vylín, ten kvete tak od ledna, bych řekl, do konce února. Teď ještě kvete. No, takže to mám jakoby i ty zimní, i v tom našem pásmu mám takový kvetoucí kytky a jinak samozřejmě přes léto tak různý. Ale většina teda musím říct, že kvete hrozně krátce. Jako jo. Tak se snažím prostě už se vybírat v katalozích, kde jako prostě kvetou díl, aspoň třeba 2 měsíce. Mám takový druhý, teď jsem už vzpomněl jméno. No ale tak třeba begonie taky kvetou dlouho, že jo. Jenže ty zase jako musím dát na zimu, že jo, nebo musím si je kupovat na jaře nový, že jo. No. Pelargonie, řekněme, taky kvetou díl, než ten týden. Takže je to o radosti z květů, ne třeba o hrabání se v půdě? Tak samozřejmě to s tím souvisí, že jo? Protože kdybych se nehrabal v té půdě a nechal to zarůst nějakým plevelem nebo něčím náletovým, tak ty kytky, které jsou jako krásné, tak za čas, za nějak pár let by vymizely úplně. Jo? Takže aby ta zahrada byla udržovaná, jako mně se líbí botanická zahrada, protože tam je mnoho rostlin na malém místě, takže tak, aby se to tam všechno vešlo, mělo to nějaký řád, tak se opravdu o to musí člověk starat a to znamená, je to hrabání se v té hlíně. No. Mám tam nějaký jako plevely, který, jak si jako nespomínám na jméno, který mi teda dělají jako nepříjemnost. Takže samozřejmě je to součást, no, toho. Jaký vztah máte k Praze? Vždycky se tu míchaly 3 zásadní kultury, typické pro české země. Česká, německá, židovská. Němci tu s námi teď nežijí, ale dost toho tu u nás německé firmy vlastní. Vůbec nevím, kdo tady co vlastní. Já prostě chodím po té Praze, jako dříve jsem chodil víc do těch hospod, že jo, ta Nerudovka a tak. Teď už vlastně nemám vůbec čas chodit do hospod, ale tak třeba jdu do McDonaldu a ani nevím, kdo vlastní. Jako asi USA, ne? Když je to z Ameriky, ne? A máte v Praze nějaké své oblíbené místo? No tak tu botanickou zahradu třeba, nevím, kdo jí vlastní, asi Praha, že jo, hlavní město Praha, ne, to bude asi. No, pan Větvička možná, ten jí založil. Ne, tak samozřejmě těch míst je tady hodně, tak, ale jako, který jsou hodně turisticky atraktivní, tak tam je zase strašně moc turistů, takže nejvíce mi líbilo za covidu v Praze, protože se nesměl chodit ani ven, tak já jsem chodil samozřejmě, protože jsem si to chtěl užít. Takže na Karlově mostě jsem byl sám, na Staroměstském náměstí jsem byl taky sám. Výborná situace, no. Že vlastně jako dobrý covid, to jsem si prošel tu Prahu tak, jak jsem si představoval. A to bylo třeba jako, že bylo léto, bylo jako třeba poledne a nikde nikdo. Tak to se mi jako líbilo, takže tady mám hodně míst, no. To se takhle. Ale jako ptáte se na to, jak se tady mísí kultury, no tak to se asi mísí, ale já to nějak jako nevnímám takhle, jo. Zmínil jste židovskou kulturu, ale to si myslím, že země tak jsou tady evangelický, nebo křesťané, takže to bych řekl, že to, teď je tady hodně Ukrajinců, že jo, protože, takže možná mají sklon k tomu pravoslavnímu náboženství, a nevím, tak těch je tady hodně a Vietnamců je tady hodně, a to je taky už delší dobu. Nějak mě to ani necítím takovou nějakou výraznější změnu, kromě těch Ukrajinců, těch je tady víc, než bývávalo.
To jo. Nedávno jste měl příspěvek o mediální manipulaci. Napřed nás masírovali tím, jak skvělá je vakcinace, pak tím, jak ukrajinská vojska postupují vítězně vpřed. Většina lidí bohužel asi stále věří tomu, že toto je něco důležitého. Jak vnímáte moc médií vy? Já si myslím, že od doby knihtisku je obrovská moc. To myslím, že se vždycky říká, tvrdí, že to byl největší prostě posun, největší skok v tom v šíření informací a slavných dezinformací. Možná slavnější, že ty dezinformace jsou slavnější, protože s nimi je větší problém. Že tam ty naráží na to, že by to mohlo být totiž i jinak, než je ta informace. Že? Otáčí tu minci na druhou stranu. No a v současné době, že ta technologie umožňuje ty informace přenášet kolem země koule během vteřiny. Takže proto za dob covidu jsme tady ten virus měli daleko dřív, než vlastně on byl přinesen nějakýma přenašečema, řekněme třeba z Číny. Tak my jsme ho tady dávno měli, ten mediální virus. No, takže jako ta média mají asi obrovský vliv, ale já mám také pocit, že se trochu přeceňují, protože kor teda ty sociální sítě, já myslím, že hodně lidí je nečte a hodně lidí ještě jim nepřikládá velkou váhu. A pak tam máte nějaký procento, který je tam hodně vidět. A ty tam jakoby spolu mají výrazný polemiky, i třeba vulgární. A ať jsou to přívrženci, tak si třeba pomůžu třeba Sparty a Slávie, aby jsme nemluvili třeba o válce nebo o covidu. A ty jako jsou tam hodně vidět, ale myslím si, že jich je málo. Jako, jsou to furt notoricky známý jména, protože jako já ty média, ty sociální sítě jako sleduju, co mi umožňuje čas. A opakují se tam jména, co se týká novinářů. Řada novinářů, myslím si, že taky jsou k těm médiím nebo k těm sociálním sítím, ne že schovývaví, ale nějakým taky nepřikládají příliš velkou váhu. Takže si myslím, že se to přeceňuje. Jo? Že ono, když do toho vkročíte do těch sociálních sítí, připadá vám, že hýbou světem, nebo že prostě je tam jako, že je tam jako drámo, jo, ono to tak vypadá, jako, ale vlastně není, jako, když pak se bavíte s lidma v práci nebo prostě někde, tak zjistíte, že vlastně oni vlastně jako moc ani nečtou ty sociální sítě, že jako někdo se dívá na obrázky, někdo na kočky, někdo na přírodu a to je tak všechno, jo. A taková ta steč, taková ta rivalita v tom kotli, v tom spartianském a slavistickém, to je opravdu, bych řekl, marginální. Jedno rabínské moudro říká, co je zase to násilím a nepravdou, hnije, chřadne a beze stopy mizí. Zmizí takto celá covidová lež? Nebo máme i podle vás jako lékaře usilovat o to, aby se narovnala napáchaná lež, která dobu covidovou přesahuje? Já si myslím, že časem to prostě opravdu jako pomine, to ostří a taková ta rozpolcenost. Ono je to taky těžký si přiznat to, že vlastně jsme to trošku přehnali. Kor u lidí, kteří opravdu se snažili prostě ty restrikce dodržovat a zároveň i třeba udávat ty svý spoluobčany, a tak nějak jakoby s nima bojovat, tak pak jim to vlastně možná připadalo trošku nepatřičný, ale jako to vyrovnání se s tím třeba jakoby časem takzvaně vyvane. No. Jako anesteziolog uspáváte pacienty, kteří si určitě kladou otázku, zda zde budou i po operaci. Můžete pacienty uklidnit, i když výsledek operace také neznáte? Vyvíjí se pro vás nějak tato lidská zkušenost, nebo zůstává pořád stejná?
Tak já si myslím, že ta otázka je extrémně položená nebo extrémní v tom, že to skoro jakoby podsouváte, že to je jako loterie nebo trop. Jako, jo. Tak takhle já si představuju, když já nastupuju do letadla, někam letím, tak mám představu, že asi spadne to letadlo, že já se budem lítat. Jo. Na druhou stranu ty letadla lítají, že jo, a moc nepadají a ty operace elektivní především se dělají a ty lidé na plánovaných operacích, plánovaných zákrocích, jako je to rarita, když jako zemře. To je opravdu velmi marginální. Něco jiného jsou operace, které jsou třeba v souvislosti s nějakou těžkou havárií nebo těžkým stavem, jo, anebo jako těžký transplantace, které se třeba dělají za 5 minut nebo za minutu 12, jo, protože máte třeba waiting list, jo, u těch pacientů a pak se třeba ty, když se jim horší stav, tak se posouvají na takovou tu urgentní příčku a řada z nich zemře. Nedočkají se toho svého orgánu a zemře. A ty, co jsou k tomu nejblíž a mají třeba nějakou už ten stav jako opravdu vážný, tak tam už je to větší riziko, než když by to bylo jako jinak plánované v nějakém klidu. Takže jsou těžké operace, typicky na té kardiochirurgii, kde vlastně já ty lidi uspávám, tak vím, že někdy to je opravdu takový jako hodně náročný, ta operace. A takže tam někdy, když s tím pacientem hovořím, tak vím, že neodvážím se vám říct, jaký procent, to si v tu chvíli myslím, že přežije, ale vím, že ta operace je velmi těžká, náročná. Na druhou stranu, ten pacient je v situaci, že bez ní by třeba zemřel velmi brzo. Takže tam jakoby se překročuje k tomu tak, že není jiného zbytí. No. Ale to už jsou takové jako hodně hraniční operace, ale většina, jako drtivá většina operací, jako jsou výměny kyčlí, že jo, nebo tak. To je 90% a tam samozřejmě ty pacienti mají obavu, jo, kterou sdílím, rozumím jí, protože vím, když nastupuji do toho letadla, tak mám stejnou obavu. A snažím se s tím pacientem mluvit o jeho životě, o jeho rodině, zkrátka tak jako empaticky, na co jako narazím, co ho zajímá. A takže ona ta doba tam není moc dlouhá, jo, na tom operačním sále, než ho uspím. Ale musím píchnout kanilu, někdy 2 kanily, takže chvíli na sebe máme čas, třeba 5-10 minut. Když mi to nejde třeba to píchnout tu žílu. A to bych tam neměl říkat. No takže máme na sebe chvíli čas a jakoby myslím si, že tu situaci ta se dá odlehčit právě tím rozhovorem o životě. Takže jsem se mnohé dozvěděl a je to zajímavý. To je na dlouhý povídání. S tím souvisí téma smrti. V dnešní době se smrt vytěsňuje. Jako by to byla jen hrůza. Jako lékař se smrtí vídáte často. Jaký k ní máte vztah? No, je to součást života, no. Jako narození, tak smrt, je to prostě stejná součást jakoby života. Někdo nám život dává a pak mu zase vracíme. No, takže celkem je to přirození, jo. Neměl by ten člověk, který vlastně se k té smrti blíží, třeba řekněme, pominul je teda nějaký bouračky nebo nějaký takové situace, tak v tom stáří, což by mělo být nejčastěji asi, člověk jakoby víc nemocný, má ty třeba onkologické onemocnění nebo srdeční selhání, které už jsou operačně neřešitelné. Každopádně by ten člověk nebo ten pacient nebo ten člověk by se neměl trápit ani fyzicky, ani psychicky. To znamená, aby neměl mít bolesti, tedy se dotýkáme toho, co dělám, co je vlastně doménou lékaře. Je, že by měl těm lidem především pomáhat v tom stáří. Já myslím si, že tady trošku ta společnost možná pokulhává a výsledkem je třeba to, že hodně, když děláte nějaké průzkumy, tak hodně lidí stále jakoby má pocit, že by rádi tu eutanázii. A to myslím si, že je špatně. A to pramení z toho, že prostě mají strach, že budou se trápit, nebo budou prostě mít nějaké ty bolesti, nebo tak, ve stáří. Jo. A to si myslím, že,
že prostě jakoby by neměli mít a nevím, proč si to myslí. Zřejmě, že mají takové zkušenosti od svých rodičů nebo prarodičů. Ale tam je něco špatně. My jako myslím si, že medicína má hodně prostředků na to, aby zvládla všechny bolesti. Jo. Samozřejmě tady se můžeme bavit konkrétně jako o tom ALS. Pan bývalý premiér, že jsem onemocněl, Stanislav Gross a řada jiných, jako známe ty případy, tam jako v zásadě jako je, to, je to nemoc, která je smrtelná, zatím se neví, jak se léčit. Možná, že za rok budeme vědět, to nikdo neví. Každopádně i v tomhle, i tomu toho člověku lze ten konec toho života nějakým způsobem zpříjemnit, ulehčit. No. Jinak se s tím nic dělat nedá. Je to prostě... Každýho z nás to čeká. I vás, i mě. A to. A jestli to přijde za rok, tak to přijde za rok. Nebo třeba za týden. Aby to bylo trošku vtipný. Nebo během toho rozhovoru, to bude sranda. To by mě zajímalo, jestli byste to dali pak do éteru. No tak, uvidíme. V Brně vznikla první transgender gynekologie. Zešílel svět? Jedná se útok na přirozený způsob života? Nebo jsou ti, kdo nechápou vznik takovéto instituce pračlověci a primitivové? A má to vůbec nějaký lékařský význam? Nebo jde o politický krok? Transgender dělám jako jedno jsou, se dělají se různý plastiky. Někdo chce mít prostě... chce vypadat jinak než jako člověk, tak proč ne? Může chtít, jestli chce vypadat jako slon nebo jako žirafa s dlouhým krkem. Mimochodem v Africe mají takový nějaký kmeny, že tam si ty krky prodlužujou a jako vadí nám to? Ne. To je asi zřejmě tradice, která tam trvá 1000 let. Předělávání pohlaví je vlastně novinkou tím, jak se medicína posunula a ta plastická chirurgie, že jo, tak jako ženy mají ty prsa umělý a nebo mají třeba se, no, nebudu jenom žen, ale jako i muži se můžou zmenšit si muže břicho. Jo, nebo prostě něco upravit, jako uříznout. Takže ta medicína je jako umožňuje i tohleto, no, tak jako proč ne? Ale to je jako, já teď vlastně nevím, jak by se dala definovat žena, jestli to je jako, jsem se jako, nedávno jsem četl nějaký takový člověk, kde by vlastně, jakoby vlastně, jsem si vždycky myslel, že ta žena, nebo když jsem se narodil, že žena má své sekundární pohlavní znaky a primární, že jo. A to je žena. Ano, ne, teď už to je jako vlastně, jako žena může být i muž. Že tedy s mužským pohlavním orgánem, to může být prý žena. Takže vlastně, kde začíná ta žena? Jako, co definuje ženu ženou? Co vlastně? Jenom jakoby můj nápad, že teď se cítím ženou, ale co to vlastně znamená konkrétně? Jo, já třeba, když třeba po tom rozhovoru,
já řeknu, a já se cítím ženou, tak jako, jak by se to dalo, co to znamená, jako, kde to začíná, jako, tohle ten pocit? Nebo dá se to nějak, dá se říct, ano, jako, opravdu, vy teda jako jste ta žena, protože vy to říkáte opravdu. Jo? Tak to nevím, jako, dříve to bylo celkem jako jasný, chromozomálně a tak, jo, ale teď teda nevím. Umíte si užívat život, nebo alespoň vaše příspěvky na sociálních sítích mají ten náboj. Obdiv k hlavní poště, sáňkování v klobouku, foto dobrého jídla ze závodní jídelny. Je umění užívat si život uměním lásky k všednímu? Nebo všední neexistuje a vše je dar boží? Asi to druhý, no. Tak, teď jsem vám moc nepomohl, že jo, s tou odpovědí, no, protože vy tam stříháte ty vaše otázky, že jo, to bude dobrý, no, jak se tam budete muset dát, no. Ne, tak ono je jako všední krásný, no, jako všední vlastně se dá poznést na božský dár. Ve společnosti je patrné napětí. Máte nějakou radu, jak napětí zmírnit? Já si myslím, že prostě jako jde o nedorozumění v té společnosti, no. Jako, že vlastně i během toho covidu bylo nedorozumění, mnoho lidí to vnímá, a možná je to tím médií, co vlastně vytváří tu tenzi, no. Já myslím, že možná ten strach, no. Strach, že od toho covidu jsme to, tak to víme, to strach o život, že jo, teď to bude to samý. A možná teďkon to není takový strach, že jo, já jsem takový dojem, že spousta lidí chce vlastně válku. A je to mě nějaký překvapilo. No, naštěstí ne ty mladí, ty o tom jenom jako trochu mluví, ale pak když přijde opravdu na to, že by měl jít někam na tu barikádu, tak jako nikdo se nenajde. Dokonce mám takový dojem, že je tady i hodně Ukrajinců, kteří jako utekli před tou válkou, i když ty to mají jako srdeční záležitost, v zásadě existenční, by se dalo říct. A i to, i tam jich jako mnoho uteklo. Válku nechtějí, no. Jo, jako je ta tenze ve společnosti, no, nevím. Já si myslím, že jde o nedorozumění. Je tady prostor si to nedorozumění vysvětlit, nebo opět funguje cenzura? V médiích vidíme spíše pořád stejné tváře, stejný narativ, zdá se mi. Já nevím, to bychom se jako mohli povědět o tom, jak ta cenzura funguje, jestli to taky není i trochu autocenzura. Je tam spoustu jakoby, lidí, kteří jsou zaměstnanci nějakých firem, třeba v soukromém sektoru, ale bank a tak dále. A vlastně oni mi říkají něco, co ale jakoby vlastně nemohou medializovat ani na těch sociálních sítích, přitom mají jakoby zajímavý názory, ale rovnou mi řekl, že to nejde, protože jsou tou bankou třeba, já mluvím o bance, protože znám konkrétní lidi, jako ani nemám smysl zmiňovat tu banku, jo, ale je jich vlastně několik, tak oni to argumentují tím, že přijdou o velký klienty a že ty jsou pro ně jako finančně tak důležitý, že vlastně si nemůžou dovolit prostě medializovat něco, co jako ten jejich klient jako vnímá jinak, no. Takže a to jsou vlastně takový jako autocenzury, jo, že vlastně se bojíte říct něco, aby vás nevyhodili z práce. Tak to bývávalo za socialismu, že jo. Nám říkali rodiče, ale ani to neříkej ve škole. To, co ti tady říkáme doma, že jo. Já myslím, že ta cenzura je vlastně, vemte si, jak je hrozně příjemná pro ty lidi, co vládnou a potřebují, aby si ty lidi mysleli jako jednu věc. To je jako, znova říkám, ta firma, pokud má nějaký prášek na praní a chce ho prodat, tak zkrátka ty ostatní prášky zadupé do země nějakou cenzurou, že jo, pokud by mohla. Jo. A takže to je vlastně jakoby příjemná věc. To by chtěla každá vláda, kdyby to šlo, že jo, ale naštěstí to není tak úplně snadný, jde to třeba někde lépe, v těch třeba v Severní Koreji, že jo, možná trochu v Číně, v Rusku asi, někde prostě, možná, že i v té Americe funguje nějaká cenzura, tam myslím, že mnoho spisovatelů a spisovatelek dostali taky jako, a možná, že i vyhodili ze škol, že jo, jako různý názory na ty
různý těch 70 pohlaví, že jo, a tak. Takže ta se prolíná podle mě světem, jak je svět starý. Jo? A opakuje se to, jasně, ono to vždycky jako nabide do nějakých obludných rozměrů, pak to zase splaskne a v zásadě my opakujeme furt to samý. Jo? My tady teď máme nějakou byrokracii, nějakou administrativu, když o tom hezky mluví ten egyptolog Miroslav Bárta, že jo. Vlastně člověk by si řekl, jak tykon, že vlastně třeba pád nějakých starších civilizací, které vlastně neměly ty technologie, jako máme my, jako třeba papír, nebo jako administrativa si člověk představí, že má ty štosy, to, ale ono to bylo, ono to před těma tisíce lety taky bylo a ta administrativa přebujela, že jo, tam se jako začalo to tak jakoby pomaličku, že nejdřív se víc vyrábělo, ale pak aby se to víc kontrolovalo, co se vyrábí, tak ta kontrola těch kontrol, že jo, nabývala, tak právě ta administrativa nakonec vlastně, která se platila z těch daní, byla tak vysoká, že ty mandatorní výdaje byly převýšily toho chudáka dělníka, který opravdu něco vyráběl. A pak se to zhroutilo, ten systém, ta společnost. A zase znova. Tak my podle mě jsme na té konjunktuře, my prostě jako tady teďkon vyrábíme, dáváme si sami se bičujeme těma různýma zákonama nebo nějakýma tou administrativou, těma různýma povoleníma, kontrolama a certifikátama. A na všechno musíme certifikace, jako zdravotní sestra, jako aby mohla, a když je manuálně zručná, nemůže pracovat, protože nemá ty certifikáty na to, aby si mohla dotknout pacienta, jo. A tak dále. To v té společnosti teď jakoby jede nahoru a proto je vlastně nemožný snižovat daně, protože zkrátka dobře ten systém jako furt jako je přebujelý na té druhé straně. O čemž píše ten egyptolog Bárta, že to prostě takhle je, no a jednoho krásného dne to prostě převýší možnosti a celý se to zhroutí. A pak zase znovu. Jo? A tak jako v rámci bezpečnosti, my jako chceme prostě mít to bezpečí, to znamená, že potřebujeme mít, že jako ty nemocnice mají ty certifikáty nějaký, akreditace, a to jsem zapomněl, akreditace, jo, protože jako nejde to, nedostanete zakázku, pokud budete mít akreditaci, ale teď tu akreditaci někdo musí dělat, to bude nějaký akreditátor, který ale musí mít taky akreditaci od někoho, kdo je akreditovaný. A také to jde dál a dál, to je jak Kafka, blázinec, jo. Selský rozum, to se nedá uchopit, problém. Selský rozum, vyskytuje se v menší míře, nebo je to s ním ve společnosti pořád stejné? Tuhle otázku jste měl připravenou, nebo jste na to reagoval teď na mě? Selský rozum je prostě rozum, který podle mě nabídete zkušenostmi, pozorováním světa a těma reakcema na něj, na okolí, mluvíte s lidma a tak dále. To všechno prostě přispívá k tomu, že vlastně získáváte takzvaně ten selský rozum, že dokážete pak intuitivně odhadnout určitou postupnost nějakých věcí. Takže nad něčím mávnete rukou, na něco nepotřebujete prostě návody, nepotřebujete různá doporučení, protože máte ten selský rozum. Víte kdy, prostě co máte dělat. A je toho tedy více nebo méně? Tak samozřejmě, pokud ta společnost jako je založena teďkon, nebo jako víc se dává na nějaké ty experty, akreditátory. No, jasně, tak ona se atomizuje třeba i ta medicína, že jo? Tak když přijete jako by pacient, tak dříve doktor vás znal a řekl, jo, tak to já jako tady asi problém je, protože vás znám. Teď tam přijdete, že vás bolí břicho, ale ono to vlastně nikdo neví. Jako, už ten chirurg neumí to břicho jako celý, protože tam jsou játra, tak je tam máte hepatologa.
Pak tam máte někoho na slinivku, někoho prostě na žlučník a tak dále, jo. Na žaludek, pak nějaký internista, hematolog a tamhle, takže máte prostě jako odborníků hrozně moc. Každý toho člověka vidí jakoby jenom kousíček, ten svůj, který jako tomu rozumí, a někdo to musí dát dohromady. Co vám dělá radost? Čemu jste se naposled zasmál? S vašimi otázkami. Jako. Těm se mohu smát furt, no. Že jsou vtipný, no. Ale jsou takový srandovní, no. A ne, tak já mám radost pořád, že jo, jako, já mám radost dělat s váma rozhovor, respektive jako já se spíš tázán, ale jakoby ten rozhovor s váma je zajímavý, protože vy děláte rozhovory se zajímavými lidmi. Tuhle jsem dělal rozhovor, jak jsem říkal s tím, s Markem Stonišem jsem dělal rozhovor taky výborný, jako on se dobře ptá. Teď půjdu na nějaký 10 let výročí toho Echa, to zase tam budou zajímaví lidi, Marian Kechlibar, že jo, ten s tím se taky rád povídám. Teď tu hezkou knížku od Epikteta, o té o stoicismu, taky dobrý, taky mi to dělá radost, protože si tam nalézám. A vlastně mi dělá všecko, no, radost, no, teď jako mám výbornou práci, jo, tam máme jako zajímavý pacienty. Opravdu těžké operace, tak z toho mám taky radost. Dost pracuju. Takže mluvím zhodně, já pracuji i na urgentním příjmu. Tam mám jako vlastně pacienty, kteří tam přijdou jako takzvaně svojice s nějakýma akutníma potížema, tak zase se s nimi člověk rád taky probere ty různé problémy, tak to mi taky dělá radost. Děti samozřejmě doma, no, tak jsem asi jako já mám těch dětí dost, jo, 6 dětí a vždycky jak je obejdu a to vždycky večer, že jo. Oni jako přijdu do každého pokoje nebo říkám, hele, jako co děláš, jako oni jako koukají na ten mobil a říkám, já vám něco řeknu, učte se, uvidíte, že vám to strašně prospěje. A oni jo, tak jdu dál a zase říkám, ty já něco řeknu, uč se, uvidíš, to je výborná věc, to učení. A tak je to obejdu každý den, to takhle jako jim říkám, jako a směju se, prostě oni jako přitakají, řeknu, no jasně, jako jo. Je tam nějaký vzdor od dětí? Tak není, oni jako souhlasně přikivují, že jako je to dobrý nápad, takže to není žádný vzdor, oni se mnou souhlasí, jako. Že to nedělají, no tak dobrý, no tak jako to třeba jednou na to přijdou, že jo. Ale já po nich zase toho tolik nechci, že jo. Aby se učili, no.